Vážení a milí přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v první kapitole, kterou jsme překvapivě nazvali Úvod. První odstavec této kapitoly je věnován matematice a její roli ve společnosti. Druhý podstavec první odstavce se pokouší odpovědět na otázku, co je matematika. Před námi je čtvrté pokračování, které se týká vlastně tomu, co předcházelo vzniku řecké matematiky v antice. Takže řecká matematika patří k vlastnostem člověka, že vše podrobuje úvahám a vynakládá trvalé úsilí, aby všemu přišel na kloub. Bylo tomu tak zřejmě odjakživa. Není předmětu, který by ušel lidské pozornosti a zvídavosti. K určitým otázkám se však ještě připojuje citový přízvuk, hlavně k těm, které se jakýmkoliv způsobem připojují k lidské cestě hlubinami věků. Již od nejstarších dob řešil člověk otázku svého vzniku a svých předcházejících osudů způsobem, který odpovídal jeho stupni vědomostí. Stvoření země a člověka, potopa a její následky jsou předmětem prastarých orientálních mýtů, jejich dědictví přijímá biblická tradice. Antika šla vlastními cestami a pokoušela se spekulací vysvětlit vznik člověka a prvé doby jeho existence, odpoutavši se od lidové tradice. Ale konečný výsledek jejich úvah o zlatém věku a úpadku po něm následujícím se ku podivu shoduje s výkladem o ráji a hříchu, který s vítězícím křesťanstvím nabyl převahy. Na počátku 6. století před naším letopočtem se v bionském obchodním středisku Milétu podařilo poprvé v dějinách lidstva překonat bariéru nábožensko-mýtického vidění světa. Vytvořil se nový typ člověka, kterým se stal obchodující kupec. Ten byl poměrně nezávislý a měl dostatek volného času, tudíž měl možnost hlouběji se zamýšlet nad základními filozofickými otázkami. Nastal rozkvět racionalismu. Tales Miletu, Anaximandros, Anaximenes zahájili novou éru ve filogenezi lidského myšlení. Tito jonští filozofové sami se ještě ani filozofy nenazývali, nástupci je nazývali mudrci, řecky byl mudrc zván Sophos, sigma, omikron, pi, omikron, koncové sigma, sigma na začátku a uprostřed slova se píše jinak než na konci slova. Takže řecky byl muž zván Sophos. Takže tito jonští filozofové studovali přírodu a hledali původ světa v praláce, kterou si představovali oživenou. Šlo o epochu, na jejím začátku následník miletských filozofů Pythagoras ze Sámu objevil matematiku jako metodu argumentace a dedukce, protože řecká matematika se lišila od orientální tím, že si nekladla otázku jak, ale hlavně proč. Lze říci, že kolébkou evropské kultury a vzdělanosti bylo starověké Řecko. V nových společenských podmínkách řecké otrokářské demokracie se začalo rozvíjet logické uvažování.
což umožnilo vznik axiomaticko-deduktivní výstavby matematických teorií s logickým způsobem dokazování platnosti jednotlivých věd. Vzniká matematický důkaz v Řecku v souvislosti s geometrií. Vraťme se kousek zpět. V polovině druhého tisíciletí před naším letopočtem začali na Balkán a odtud na ostrovy v Egejském moři pronikat jonské, dorské a ajolské kmeny. Z trosek vyspělé mykenské kultury a z vlastního, poněkud primitivního, náboženství vytvořili tito nadaní lidé půdu pro vznik jednoho z nejvýznamnějších impulzů pro vývoj lidské kultury v dějinách. Civilizační, technický a kulturní rozmach vedl k rychlému růstu populace. Vzrostly nároky obyvatel, objevila se přelidněnost, řecky stenochoria, takže stenochoria, jak ji nazývali Řekové, doslova to znamená těstnost půdy. Nastal nečekaný a překvapující jev známý jako velká řecká kolonizace, který patří k nejpozoruhodnějším zázrakům řeckého světa. Jakoby úderem kouzelného proutku vyrůstala zdánlivě z ničeho města a osady. Tato velká kolonizace v průběhu 8. a 6. století před naším letopočtem pořečtila celé severní pobřeží Středozemního moře a celé černomořské pobřeží. Celé obrovské území kolonizované řeky bylo politicky rozčištěné a nikdy se nestalo jednotnou říší. Příslovečná řecká hašteřivost, ale také neochota vzdát se své individuality a svobody a zcela nevhodné grafické rozptýlení nedovolovaly vytvořit jednotný státní celek. Přes tyto všechny obtíže existovaly síly, které tuto pestrou mozaiku osad, měst, státečků a ostrovů sjednocovaly. Byl to jazyk, náboženství, hierarchie hodnot, způsob myšlení a životní styl. Proti vnějším tendencím diferenciace působily vnitřní tendence stmelování, symbolizované například posvátností her v Olympii. Pilířem všech sjednocovacích sil Velkého Řecka byl génius údajně slepého básníka Homéra, dlužno říci, že o Homérovi se to moc neví, taky zda byl slepý, byl určitě pěvec, pokud existoval. Řeci se to píše Omeros, že omikron jí éta ro omikron koncové sigma. Přesněji nikoli genius tohoto básníka, ale jeho dodnes slavné eposy Ilias, řecky Jota lambda, Jota alfa koncové sigma a Odisea, řecky omikron delta ni sigma epsilon Jota alfa. Takže Odisea. Homer byl pro tehdejší řeky tím, čím byla pro středověkého člověka Bible. Stejně jako středověký křesťan znal výborně Bibli, citoval ji při vhodné i nevhodné příležitosti, dokonce se domníval, že v ní lze kromě náboženské pravdy nalézt i poučení o všem ostatním, tak také Řekové četli svého Homéra už ve škole, pamatovali si z něho jednotlivé verše i celé dlouhé pasáže, rozebírali jej po stánce gramatické i věcné,
i věcně a také v něm hledali to, co v něm nemohlo být. Přesné poučení o dávné minulosti všech řeckých měst, prapředcích významných rodů i rady pro současnost. Homer byl citován jako autorita ve spisech historických, filozofických, náboženských i přírodovědských. Některé výklady Homéra byly i alegorické, nebralo se vždy všechno doslova. Když si uvedeme obrázek, který namaloval Jean-Baptiste Camille Corot v roce 1845 a je na něm Homer pějící pastýřům. Hovoří se o tom, že Homer vychoval Řecko. Dále se uvádí, že Řecko vychovalo Evropu. Můžeme spolu s tetou Kateřinou z Jirotkova Saturnina konstatovat. Na každém stoku je pravdy trochu. Jde-li o matematiku, je zcela evidentní, že Homer naučil Řeky kauzálně myslet a zřejmě podnítil jejich fantazii. Kauzalitu je neučil v matematice, ale v událostech předního koloběhu života a světa. Ukazoval, jak se v běžném životě z jedné události odvíjí celý řetězec příhod, které jsou vzájemně spojeny zákonitostmi příčiny a následku, neboť nutné je to, co nemůže být jinak, popřípadě nemůže nebýt, čili to, co být musí. I hned na počátku eposu Ilias, první zpěv, verše 9 až 11, se hovoří o hádce mezi skvělým bojovníkem Achillem a velitelem achajských vojsk Agamemnonem a Atresovým synem. Příčinou jejich sporu byla dcera jistého Chrýsa, kterou si Agamemnon přivlastnil jako kořist. Chrýses požádal Agamemnona, aby mu dceru za bohaté výkupné vrátil, ale Agamemnon ji nechtěl vrátit, i když se Achajcům nabídka zamlouvala. Chrýses nebyl běžným smrtelníkem, ale byl knězem boha Apolona, který byl synem Léte a mocného Dia. Kněz požádal Apolona, aby ho pomstil. Urážku svého služebníka vzal Bůh osobně a ihned reagoval. Sestoupil z Olympu a začal rozsévat svými stříbrnými šípy mocnou infekci. Tak začal decimovat Agamemnonovo vojsko. To se nelíbilo Achilleovi. Požádal velitele, aby krasavici vrátil otci. Homer píše o této situaci mnohem vzletněji, daleko vznešenějšími slovy. Který pak z bohů je přiměl k té rozmístce sváru a půdkám? Létin a Diusin. Ten rozhněván na krále vznítil v táboře nákazu zlou. Lid válečný na pořád hynul. Za to, že kněze Chrýsa potupil. Tyto verše hovoří o dvou kauzálních vazbách. Z Chrýsovy potupy vychází Apolonův hněv, z Apolonova hněvu zlá nákaza ptá boře. Takže první kauzální vazba je Chrýsova potupa vyvolává Apolonův hněv a druhá kauzální vazba z Apolonova hněvu vzniká zlá nákaza v táboře. Každá z těchto vazeb hovoří o jedné oblasti lidského poznání. První jde o kauzalitu společenskou, citovou, protože osvětluje příčiny hněvu. Ve druhé jde o kauzalitu přírodovědnou, protože vysvětluje příčiny epidemie. Tady si ukážeme mozaiku.
antickou z neapolského domu Nymf a je na ní kněz Chryses, který žádá Agamemnona o to, aby mu vydal jeho dceru. Společenskou kauzalitu vidí Homer z našeho dnešního hlediska věrně, neboť urazíme-li mocnému, a Bůh je zcela jistě mocný, jeho oddaného služebníka, musíme dostat odplatu. Na straně druhé kauzalitu přírodovědnou nevidí z našeho dnešního pohledu věrně, protože příčinou nákazy není Apollon, jenže Homer neznal a nemohl znát skutečnou příčinu. Homer svému řešení věřil a celé Řecko s ním. Pochybnosti o božském původu přírodních úkazů se začaly objevovat až později, přesně i v době, kdy se nahromadilo hodně zkušeností, odporujících věšteckým předpovědím, které tlumočily vůli bohů. Navíc zřejmě bylo třeba neobyčejného ducha i odvahy, aby se tento zaběhnutý systém narušil. Stalo se tak na Prahu 6. století před naším letopočtem v jonském městě Milétu. Zde vznikla filozofie a s ní i matematika. Řekové se tedy učili pochopit kauzalitu nikoli v oblasti přírodovědné, ale ve společenské oblasti. Podobně se i malé děti učí kauzálnímu chápání světa nejdříve v oblasti mezilidských vztahů, dříve než dítě pochopí příčinu deště nebo nemoci, musí pochopit, proč malý bratříček pláče, nebo proč musí pomoci matce. Dítě, které tyto souvislosti nechápe, které dělá pouze to, co mu přikazují, sotva později pochopí, proč je číslo druhá od mocna zedlou iracionální. Homerská koncepce dosáhla svého zenitu v 7. století před naším letopočtem a začala skomírat. Nejprve se tak stalo, jak jsme uvedli v Jonii, kde prudký rozvoj obchodu rozložil rodovou organizaci společnosti. Do myšlení společnosti se tyto změny promítly s pochybněním víry v Olymp. Vzrostla kritičnost k věšteckým předpovědím. Pochybovační filozofové si dovolili občas znevažovat některé prvky v Homérovi. Dokonce Platón, ačkoliv nazval Homéra vychovatelem Řecka, nechtěl připustit, aby v jeho ideální obci mládež četla básníka, který vypráví nestoudné historky o bozích. Na straně druhé nikdo z Řeků nemohl Homéra opomenout. Hromaděním nových zkušeností, které protiřečily tradičním představám, byla připravena půda pro vznik zcela nového pohledu na svět. Došlo k tomu na počátku 6. století před naším letopočtem. Člověk, který byl dosud organickou součástí přírody, se najednou počal z ní vyčleňovat. Diferencoval se objektivní a subjektivní svět, rodil se nový způsob lidského uvažování filozofie proti principu mýtu, princip podstaty světa. K otázce, jak vznikl svět, přibyla otázka, co je podstatou světa. Ta se stala důležitější. Prvním představitelem nového pojetí byl milánský milécký kupec, cestovatel a myslitel Thales, jímž pro nás začíná řada všech těch, kteří se začali nazývat mudrci. To, že Thales považoval za podstatu světa, označoval ji za pralátku vodu, Anaximandros apeiron, Anaximenes vzduch, je jistě z našeho hlediska druhořadé. Podstatné je to, že
jónský svět poskytl zcela nové východisko pro vztah člověka k okolnímu světu. No a co se týká Taleta, Anaximandra, Anaximena a také Pythagora, to bude obsahem následujících částí. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.